A na stěně klus, lehký klus. Tak. Teď se rozešla, tak si ji trošičku přiber do ruky, ať máš pocit, že ji ovládáš pořádně. S, krátký klus. E, nacválat. Hop, výborně. A jedu. Od stěny. Vedu na střed, hop. Výborně a jedu dál. Na stěně klus. V, nacválat. Hop. Tak. Od stěny. Dobře. Nechej v pustu. A přechod do kroku. Tak a teď si zkusíš ještě jednu věc. A uděláš velký kruh. Až ti řeknu na tom kruhu nacváláš a z toho kruhu pojedeš na ten skok. Takže v A velký kruh. Klus, krátký klus. Krátký, to znamená, že ten kůň nemůže vyšlapovat jak tohle. Tak. Nacválat, hop. Výborně. A z kruhu na skok. Vedu rovně. Tak. Dobrý. Ano. Přechod do kroku. A krok, poho. No vidíš. Ve zdraví jste došli, to byla málo čištěný kopyta.